Takže ahoj lidi, vítám vás u dalšího videa. A teď se chystám na video Need for Speed The Drone. Jako nějak podobný závodní to je. Tak jsem si řekl, že vám tohleto natočím. Jo, tady to vidíte, jak to nabíhá. Je to podobně jako Need for Speed Shift, nebo tak nějak. A teď nevím, na co to je podobný. Ale je to dobrá hra. Myslím, že u třetí stage to tam asi to ukončím. Jo. Abyste si pak nedělali, že byl nějaký krátký to, tak to říkám dopředu. Ale je to dobrá hra, tohleto. Já jsem si vlastně učil od bráchy. Jo. No a tam jste mohli vidět ten nápis, že jo. Tady takhle. Co chci? Co to je? Servis? Nechci. Nechci. Něco skáče. Yes. Jo. The Rune. V USA. Moment, chvilku. Omlouvám se, mamka mě volala. Tak se omlouvám. Dáme si normál, ať nejsme nějaký to. No a tady, za tady to Jake Roker, za to hrajeme. A uvidíte aspoň to. Co se tam na, vlastně to hrou první. Hned úplně od začátku. Úplně od začátku to hrou, takže nevím, o co se tam přesně jedná. Já brácha mi to nějak jenom popisal, takže snad uvidíme, o co se tam jedná. Jo, nějaký kola. No, hezký kola. Je zrovna nepotřebuju. Uvádí Porsche. Porsche je to. Dobré Porsche by to bylo. A Black Box Production. Černá. Ale je krásný Porsche. Dobrá barva to je. Taky se mi líbí. Ale asi bych to dnes neznal na nějakým jiným autě než na Porsche. A. To jsme my? Možná? Nebo jo? Já nevím. Možná to jsem já. Dám trošku nahlas. Ale asi to vypadá, že to jsme my. Asi to tak vypadá. Jo, jsme to my. Cože? Jsme ve vzduchu? Mi připadalo, že jsme jako dole. My jsme přilepení. To. Do šrotiště. Sakra. Se si budeme nějak dostat nebo tam zůstaneme? Tohle myslím, že jsou asi mafiáni. Pak se nejsem jistý, co tam je v té hře vůbec zač. Ale vím, že jenom ve třetí stage nebo ve druhý to ukončím. X-ko mám mačkat, jo? No, Bčko.
No ještě. Bčko, tak. Ty co? Aha. LTRT. Ty vyskoč, šup. Bčko, jo, prostě. No pojď. Teleno. Jsme zachráněni. Nebo co ještě musím dělat? My budeme ujíždět? Je, jak já moc neumím jako jezdit, uvidíme. V Audině, Tak se ukáž, jak umím jezdit, se ukáž, jak umím jezdit. Jo. Au. Doufám, že nebude po mně střílet někdo. Uni. To je skoro getáčko. Střílej po mně. Myslím, že se mi zdálo, že po mně střílej. Jo, střílej po mně, tyjo. Koukej tak, po mně střílej. Ale já jim dám. Po mně nebudeš střílet. Tam jde vlak, ne? Jo. Stihli jsme to, uf. Ach, to jsem dobrá, jej. Dobře jsem to zvládl. Tak co tam máme dál? Sam Harper. Tak to nevím, kdo to je. Bo nevím, o co se vůbec jedná. Ha, Číňani. Číňani dělají kung pao. Ne, Číňani si pustili do kung pao. Nejde to přeskočit, takže to musí nechat takhle běžet. Bohužel. Aspoň uvidíte, co tam je. Right now, yes or no? You knew the answer before I even walked through the door. Come down. Mám je v tom nemá heroin, v tyhle smaky záchody, ne? Přijde mi to jsou jak nějaký záchody. No jo. No, so. Kamera abschussfreak. Což je prádelní šachta. Ta prádelní té, nebo já nevím, co to je. Si prádelní výtah nebo něco, prostě mi to je jedno. A kdo to je? Co
co to je? To je tablet, ne? Přijde, že to je, no jasně, že to je tablet. No, we have to get you a car. Cars. Do. I don't know. Krásně to nabíhá. O 4 hodiny později. San Francisco. San Francisco.